And my mind is a beacon in the dead of the night for a strange kind of fashion that we're wrong at. Takže čus, tady je Honza z kanálu Farmářská videa. Dneska bych vás chtěl pozvat na Instagram, kde můžete dát follow. Jsme ho založili po několika měsících, jsme založili Instagram, jsme se rozhodli. A budeme tam častěji přidávat někdy fotky, někdy kus videa, někdy Insta stories a tak dále. Byl bych rád, kdybyste tam dali follow a začali sledovat i Instagram, jelikož na Facebooku tam mám málo lidí, takže jsme ještě založili pro jistotu i IGčko. Takže tam budou všechny fotky, kde třeba natočíme třeba nějaký reál video, tak tam dáme třeba fotku z toho. A vy to můžete vidět na YouTube, no, takže uvidíte na YouTube, že tam bude jenom livestream, který bude se konat někdy buď v sobotu nebo někdy v pátek, to je pokec, zatím pokec streamy a tak dále. Jinak nevím, co bych dal říct. Jinak tady můžete vidět záběry, který jsem natočil, když jsem byl někde venku. Tak jsem se nudil, tak jsem říkal, natočím ty záběry, třeba se mi to bude hodit. Třeba jako přírodu, že natočím a je to prostě, že jo. A uvidíte možná, no, uvidíte i menší, uvidíte, jak vypadá dnes ten kravín, který jsem říkal jednou na to streamu, takže jako budu rád, když sem dáte na tohle video co nejvíc lajků. A vydám se, dáme páni, dáme menší výzvu. Vydám se do toho kravína natočit urbex video. První urbex video na tomhle kanále. Uvidíme, jak to vyjde. Pokud tady bude co nejvíc lajků, aspoň 10 až 15. Dám 10 až 15 lajků na tomhle videu, na téhle reklamě. A natočím tam video vevnitř a uvidíme, jak se tam za těch mnoha let to změnilo. Já jsem to teda jednou prozkoumal sám s kámošem. A bude to hodně velký průser, jo. Takže jako, jak si můžete koukat tady ty záběry, tak uvidíte záběr, jak to vypadá. Poutávku menší, že jo. Nějak dejte tam na ten Instagram follow, že jo, bude tam furt ty fotky se budou přidávat a tak dále. Já se s váma rozloučím a zatím čau.